Když se řekne slavný Čech, napadají lidi různá jména. Jedno se ale bude v odpovědích zcela určitě často opakovat. To jméno zní Miloš Forman. Světoznámý režisér, stálice Hollywoodu, držitel 2 Oscarů. Jeho filmy získaly Oscaru 13 a 3 Zlatých glóbů. Byl opravdovou legendou. I jeho soukromý život byl velký příběh, který by jistě stál za sfilmování. Byl 3x ženatý. Jeho 3. manželka Martina byla o celých 34 let mladší. Jak se seznámili a jaké bylo jejich manželství? Miloš Forman se narodil v neklidné době na počátku obrovské celosvětové ekonomické krize, konkrétně 18. února 1932 v Čáslavi. Jeho dětství bylo těžké a dramatické. Již jako malý chlapec přišel o oba rodiče v důsledku nacistického běsnění. Od malička bylo ale jasné, že malý Miloš má obrovský talent, který zúročil při studiu na Filmové akademii muzických umění a posléze ve své bohaté tvorbě. Poprvé se oženil v roce 1958 a jeho manželkou se tehdy stala mladičká herečka Jana Brejchová. Manželství ale vydrželo pouhé 4 roky. V roce 1964 do toho režisér v uvozovkách praštil podruhé. Za ženu si vzal výtvarnici, herečku a zpěvačku Věru Křesadlovou. Ještě v tom samém roce se manželům narodila dvojčata, dnes populární divadelní umělci Petr a Matěj Formanovi. Jen pro zajímavost, v té době ještě nebyla Formanova současná manželka na světě. V životě Miloše Formana se toho od jeho druhé svatby stalo hodně. Natočil několik úspěšných filmů, emigroval do Spojených států, kde natočil další skvělá díla, získal mnoho ocenění, včetně již zmíněných Oscarů, a definitivně se stal hollywoodským režisérem první kategorie, skutečnou superstar. A stále byl formálně ženatý s manželkou Věrou, i když spolu dávno nežili, protože ona i s dvojčaty zůstala v Československu. A potom přišel rok 1995 a do režisérova života vstoupila nová žena. Byla jí studentka scénáristiky na FAMU, na Filmové akademii muzických umění, ale i modelka, a také bývalá přítelkyně nejslavnějšího českého zpěváka Karla Gotta, Martina Zbořilová. Nechtěla tak říkajíc sedět a čekat, až se pohne nebe, a tak odjela navštívit sestru do Ameriky, kde žila z našetřených peněz, které jí ale rychle docházely. Přivezla si totiž z Prahy poněkud, rozmařilý styl života. Poměrně brzy se tak přesunula z pozice zákazníka do pozice obsluhy. Pracovala v delikatesách, v restauraci, hlídala děti a svou kariéru završila úklidem domu. Martině Zbořilové odvaha nikdy nechyběla a stejně tomu bylo i za velkou louží. Jednoduše se rozhodla, že by bylo fajn seznámit se se světově proslulým režisérem. V Americe dopisovala diplomovou práci a vymyslela si, že by bylo hezké citovat v ní režisérskou ikonu a blízknout se tak ve škole. Našla si kontakt na Formanova agenta v encyklopedii Who is Who, tedy kdo je kdo, a napsala mu lístek, že je studentka z Prahy, že by se s ním chtěla seznámit a tak. Moc ale nevěřila, že to klapne. Miloš však opravdu do 2 týdnů zavolal a pozval ji na návštěvu. Při prvním setkání se Martina styděla za to, že je uklízečka. Formana ovšem vůbec nezajímalo, co dělá, tedy její zaměstnání, spíše ho zaujala její postava a úsměv. Po první schůzce brzy následovala večeře, pak další, a brzy byl vztah na světě. Nejdříve to sice vypadalo na pouhý krátkodobý flirt, který ale brzy přerostl v opravdovou lásku. Proč jste tam vůbec jela? No, já jsem tam jela původně, jenom jako jsem se chtěla naučit anglicky. Moje sestra si vzala Američana v 91. roce. Ano. A já jsem vlastně 2x tam jela i navštívit a opravdu jsem znala asi 5 slovíček, jako jsem nebyla schopna vůbec odpovědět ani na pozdrav, prostě nemohla. To se asi zlepšilo, to se asi zlepšilo, no tak jo, teď jo? To už je to lepší. Když jste tam, kolik let? 15 let. 15 let, no. To už. To už jako tam. To už si rohlík v Sámošce koupíte, jo, že? Jo. No, tak jsem byla taková, jako takový vlastně, to bylo najednou, to tak všechno zapadlo, že jsem končila FAMU a měla jsem rok na to napsat svou diplomku, tak jsem si říkala, tak vlastně, že jsem taková, teďka jako je ta možnost prostě odjet, bylo to po té revoluci a tak,
Takže jsem tam jela, nevěděla jsem, jestli zůstanu 2 měsíce nebo 2 týdny, nebo prostě jak to bude. A u sestry jste byla teda jako, jo? No, prvně jsem byla u sestry, pak jsem jela do takového kurzu do Vermontu na tak intenzivně se učit tu angličtinu. Tam jsem byla měsíc a byla jsem překvapená, že ještě pořád nějak nemluvím plynně. Takže jsem si řekla, že zase teda budu muset zůstat o trošku díl, no a prostě teď jsem tam 15 ano, no let. Dobře, a k tomu osudovému setkání teda došlo jak? Jako, taky docházel se učit anglicky, to asi ne. Co, pan režisér? Ne, to ne. Já jsem vlastně, jak jsem psala tu diplomku pro tu filmovou školu, tak jsem si pak říkala, že jsem byla taková trošku jako ztracená v tom tématu a tak vůbec. A tak jsem, bo vůbec jsem byla ztracená, že v té době. A takže jsem si říkala, že by jako bylo skvělý, kdybych v té diplomce měla nějakou citaci od Miloše Formana, že mě to dodalo takové trošku jako takového kreditu v té škole. No. Že by koukali takže, na FOMu. No, takže jsem prostě si na něj jako našla adresu. On byl seznamu agentu. Ne. Jste šla ne. Ne, to ne, ale byl v tom Who is Who. Tak v takovým tom jako lexikonu různých jako osobností. A tam uvádějí i spojení? Jako? Tam bylo na agenta. Jo, na agenta. Takže přes já agenta? Jsem teda říkala, a teď ještě jsem si říkala, no z toho angličtinu to tam moc nevytáhnu. A navíc a pak jsem si vědomila, že když to napíšu česky, takže ten agent nebude moc odpovědět, nebude vědět, o co jde, takže ano. To jako předá panu Formanovi, tak jsem teda to napsala v češtině. A sešli jste se za tím účelem, jo? Takže vy jste řekla, já jsem Martina a... Ze začátku asi nic, že jo? Co? No, tak... Tak jako... Běžně jenom potřebuju tady napsat jenom jako a nashledanou jasno. Jedu zase do Prahy. No ne, on se jako docela vyptával. Tak jo, vyptával se. No. Ho to jako zajímalo, ten osud a co tam dělám. A váš osud ho hned začal zajímat, jo? No tak... Ano, všechny na ty rodinné věci se hned vyptávali, jo? No, jakože co sestra, co tady... Jo, co sestra. A jestli jste tam sama, že jo? No. Bez někoho. Ne, to se ještě neptal. To ne, ale tak pak jsme se nějak začali bavit o jídle, tam jsme se jako docela tak... Shodli, jo? No, takže pak nějak, jako když jsem odcházela, tak jako zmínil, že třeba bychom si mohli dát někdy večeři. Tak... Jo. Vzhledem k tomu, že jsme měli ten společný zájem v tom jídle. Jako... Ano. No, pak jsem ještě teda přijela... Vrátila se? Odpromovala jsem a... S tou jsem... jeho? No, ale vlastně ani jsem to tam nepočila. Ani jsem to tam nepočila. Nepoužila jste to ani? No, protože najednou se to tam jednak nějak nehodilo a taky, já nevím, prostě jsem nechtěla, aby měl takový pocit, že nějak jo. Jsem ho zneužila, odhodila, no tak... To už se jako tady vědělo, jako, že, jo? Ne, že máte vůbec, před sňatkem, to se ještě nevědělo. Ne, to ne? Jsem ještě neměla dlouho před sňatkem, ne, to už... to jsem teda jako přijala, jak jsem odpromovala a... No, ale vlastně, než jsem odjížděla teda zpátky, tak on zrovna připravoval ten film... Lid versus Larry Flint a tak mě nabídli, jestli bych nechtěla pracovat jako jeho osobní asistentka. A vlastně byla to taková možnost pro mě i zůstat v Americe díl, ano. Že... Jako jasně, nějak... ale to jste pořád bydlela u sestry? No, to už ne. To už ne? No ne, začalo to pro mě, že ten film se točil v Memphisu, takže my jsme se jako jo. Odstěhovali do Memphisu. Do Memphisu a tak už jsme měli takovou naši první společnou jako... adresu. No. Jo, to bylo poprvé na tomhletom filmu? No. Tak tím je ten film památnej docela, jo, pro mě, že jo? Jo. Tam došlo. Asi pro jiný diváky asi ne. Život s Formanem nejspíš nebyl jednoduchý. Jeho přátelé mluví o egoismu a nízké míře empatie. Genialita bývá někdy zkrátka vykoupena drobnými nedostatky v sociální komunikaci. Budoucí paní Formanová to ale nevzdala. Miloš byl mnoho let zvyklý žít sám a byl to totální solista. Proto Martina zpočátku neměla pocit, že se s ní počítá, že jsou dvojice. Na druhou stranu měla velké odhodlání k tomu, aby vztah fungoval. A když je motivace, člověk lecos přejde. I věci, které by za jiných okolností neskousl. Forman byl v době, kdy už s Martinou začali společně bydlet, stále formálně ženatý. V roce 1999 ale bylo jeho manželství s Věrou Křesadlovou definitivně rozvedeno a v tom samém roce proběhla i třetí režisérova svatba.
To už ale byly pár měsíců na světě i synové Andy a Jim. Jistě není náhoda, že Forman splodil i při druhém pokusu opět dvojčata. Jakoby se gen geniálního režiséra rozhodl, že při každé příležitosti se radši zdvojnásobí. Rodina Formanových žila ve venkovském sídle v americkém státě Connecticut. A režisér si stěžoval, že svým synům nerozumí a jen tušil, že je baví počítačové hry. Byli však ve věku, kdy své rodiče považují za trapné, takže i to, co dělají, je trapné. Včetně Oscarových filmů. Rodinou idylu narušili zdravotní potíže, které Miloše Formana postihly. Trpěl takzvanou makulární degenerací oka, která postihuje oblast centrálního vidění nazvanou makula nebo také žlutá skvrna. Forman kvůli nemoci hůř a hůř viděl a i proto už se nechtěl trápit před kamerou. Ani Forman, ani jeho žena ale nikdy přesně neřekli, co ho trápí, proč už od roku 2011 nelétal do rodného Česka, proč nechodil na večírky a uzavřel se před světem. Jen z fotek mohli jeho čeští fanoušci poznat, že chřadl, ztrácel síly a nebyl ve své kůži. Miloš Forman zemřel 13. dubna 2018 na nemocničním lůžku. Příčinou jeho úmrtí byl zápal plic. Poslední chvíle života strávil v úzkém rodinném kruhu, ale především s ženou, kterou nadevše miloval a prožil s ní spokojených 23 let. Dá se vůbec svět po odchodu blízké osoby vidět růžově? Jde to vůbec? To je dobrá otázka, tak určitě to trvá, než člověk začne se nějak, je schopný se vrátit k těm hezkým a příjemným vzpomínkám, protože vlastně i ty hezky zpočátku strašně bolí, ale já jsem se z toho tak nějak snažila vypsat v té knížce a čím jsem psala díl a čím ten čas déle plynul, tak vlastně jsem začala vidět i ty to hezké prostě v té minulosti, že to není jenom ten smutek toho konce, ale že... Vy jste tam na začátku psala, že růžová vám došla. Nicméně, samozřejmě ta kniha je velmi vtipná, úsměvné historky tam jsou teda velice. Ale jak už jste teďko říkala, tak vy jste vlastně začala psát v roce, asi po 4 měsíce tedy po tom odchodu v roce 2018 a skončila jste teď v roce 2021. Jaký systém toho psaní jste vlastně měla? Protože teď určitě musíte být ve větší psychický pohodě, když to tak řeknu, než předtím. Vracela jste se k tomu, přepisovala jste třeba určité kapitoly? No, tak vlastně člověk se snaží, aby to mělo i nějakou strukturu to vyprávění a vlastně to, že třeba jsem, a to bylo naprosto spontánní, že jsem tak nějak inklinovala k tomu jako zůstat u toho smutného konce, ale pak tam vlastně vnášet hodně těch vzpomínek a aby se to vyprávění tím trošku odlehčilo, ale i vlastně pro mě bylo hrozně příjemné, že jak jsem si vzpomínala na to, co všechno jsme zažili, takže vlastně jsem cítila i takovou nějakou pozitivní energii nebo až euforii, že tohle všechno jsme prožili a že to bylo prostě báječných 23 let. Že se člověk usmívá u toho.